Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Tento pořad vám přináší Plzeňský kraj. Dobrý večer vám, diváci, zde v Žiobcích, v krásném prostředí útulného divadelka. Dobré dopoledne, podvečer, večer či noc vám, co sledujete televizní pořad televize Film Pro anebo sedíte u svých počítačů. My máme v současné době období Vánoc a já jsem si na to období, dá se říct, nejkrásnější období v každém roce, pozval, myslím si, člověka povolaného, a sice pana faráře, pana Petra Koudského. Já vás srdečně vítám, pane faráři. Domluvili jsme se, že vás takto budu titulovat. A jsem osobně rád, že jste se domluvil s panem starostou a moje pozvání jsem na toto vánoční období přijal, protože si myslím, že Vánoce jsou nejen pro církev, ale pro všechny lidi, ať jsou v Čechách, na Slovensku nebo kdekoliv jinde, tím nejkrásnějším obdobím v roce. Doufám, že se v tom shodneme. Je to pravda. A Vánoce, jak si spousta asi, pane faráři, většina lidí v naší republice, v našem regionu, v našich rodinách, myslí, že končí Štěpánem, to pravda není. Ne. Povězte našim divákům, jak to skutečně to období vánoční i to adventní. A tak, Vánoce začínají Štědrým dnem, doba vánoční končí svátkem křtu Páně, dříve trvala až do hrobnic. A Vánoce jsou mimořádný tím, že v lidech probouzí dobro a je to asi jeden jediný svátek, který slaví téměř všichni. Že ta vánoční noc je krásná a i když třeba projíždím farnosti, chci navštívit všechny farnosti o Vánocích vždycky, tak ona ta vánoční doba, ta vánoční noc má v sobě takové kouzlo dobrá, že probouzí dobro v lidech a stmeluje rodiny, tak v tom jedinečnost, veliká jedinečnost vánočních svátků. Oni by více méně vůbec neškodilo, kdyby ty Vánoce takto byly pomalu po celý rok a pouze... To by bylo namáhavý, to nejde. Ten týden pak by byl obrácen. Vy sem do toho krásného, fantasticky špičkově upraveného a rekonstruovaného kostela dojíždíte z Horažďovic a když řeknete našim divákům, hlavně u televizorů, kdy tady vlastně bohoslužby jsou a kdyby oni mohli ten krásný kostel, který je skutečně úžasný, jedinečný navštívit. Tak jsou každou neděli o 9:30, každou středu ve 4:00 odpoledne a v podstatě, když sem přijede kdokoliv, navštíví muzeum, tak ty, kteří pracují v muzeu, tak rádi je pustí do kostela, takže ten kostel je přístupný. Takže prosím vás, tu
renovaci, tu úžasnou rekonstrukci kostela, to financoval ještě stát, nebo to byla nějaká... Tak tady byla velká souhra okolností, že kostel byl dokončen v roce 1876 a pochopitelně více než 100 let chátral, takže ta oprava byla opravdu nutná. Pak tady vyšel podnět z obce, podnět od bývalého starosty pana Baumroka, podnět od generálního vikáře diecéze monsignora Pintíře, který se zde narodil, tak který jako ty byli takoví iniciátoři. A pak tuto stavbu podpořil i pan biskup Jiří Paďour. A co se týče financování, tak to bylo financováno z prostředků ROP, regionálního operačního programu. Tak šlo se do velkého rizika, jestli ty peníze budou, nebudou, ale bohu díky za ty statečný tři bojovníky, kteří do toho rizika šli, a dopadlo to velice dobře. Takže jsme za to vděční. Je to úžasný. On ten kostel je vidět prakticky až ze Šumavy, ta věž. Ano. Jak je zámyšl, vyjíždí se nahoru na keple, tak úplně svítí, anebo když se sjíždí sem od Sušice, tak je vidět, je nádherný. Od Sušice to je katedrála úplně, jak je to nádherný. Vidět. Ale vy jste teďka použil, možná, že naši diváci i posluchači tady v sále zaregistrovali, že jste použil asi tři tituly. A pokud já si pamatuju, já jsem ministroval od třetí obecné do měšťanky, do sedmičky. No, z kraje pochopitelně na levé straně jako elef a potom už pravá ruka důstojného pána, že už jsem měl zvonečky a už víno a vodu. Tak a... bez ministrantů je bohoslužba smutná. Oni tam vnášejí takový mladistvej elán a důstojnost bohoslužby. No, ale já jsem teďka byl několikrát v kosteli i v Plánici a Plánice je městečko. A víte, a tam, kdyby nebyl Milan Novák, shodou okolností šéf ochotnického divadla v Plánici církevního, které tam založil pan děkan, tak by tam ten důstojný pán si musel dělat samoobsluhu. Tam skutečně v takovémhle velkém městečku, kde je asi 19... Někde se to stane, někde se to může stát. Je to ale zvláštní, že jindy v tom režimu bývalém se to dost potlačovalo, dneska je svoboda, ale že ani ty kluci, jenom vydržte mi minutku. My ministranti jsme byli jednak hrdí, že jsme byli ministranti, a jednak jsme byli i trochu majetní. My jsme za mši svatou dostávali korunu někdy, když byla slavnější, i dvě, a na rozdíl od těch ostatních dětí, které si v té době 60. let kupovali mejdlíčka za dvacetník, tak to my ministranti už jsme mlsali kofilu. Sojovou tyčinku za sojovou, a nebo tu velkou sojovou čokoládu za tři kačky. No, takže je to takový divný, že dneska asi ty rodiče, přeci jenom je tam znát ta šílená prodleva toho bývalého režimu. A tak já mám pocit, že ministrantů je dost, že dneska ministrují i děvčata, a tak záleží na farnosti, tak, na místních podmínkách. A potom to má i taky určitý výkyvy, že když starší odejdou do světa, tak než se zase pozbírají mladí, tak tyhle ty výkyvy bývají. Hmm. Ale být ministrantem, to aspoň za nás, to byla hrdost. A ještě se přiznám, mí starší kamarádi, kteří mě do toho dostali, tak ty panu farářovi upíjeli víno a já jsem teda se nikdy nenapil. Tak já nevím, jestli mě ministranti upíjí víno, ale... Ale tak to tak byla taková... taková legrace, to se může. Legrace, to se může... Yeah.
Vy jste v té odpovědi, která se týkala rekonstrukce a renovace místního kostela, vzpomenul, pokud jsem dobře poslouchal, tři církevní hodnostáře. Pokud vím, takže je ta hierarchie od toho nejnižšího postu až po ten nejvyšší, kdyby aspoň nějaké ty posty jste tady sdělil našim divákům. Tak ten nejnižší post je asi kaplán, tam začínají všichni nově vysvěcení kněží, pak další post je farář, administrátor, tak ten spravuje farnost nebo několik farností, tak já mám 6 farností a pak další takový okrsek, ten se tak zhoduje s okresem, tak to už je vikariát a pak je diecéze, tu spravuje biskup a jeho pomocník, generální vikář. To je jasné. A třeba z Plánici, tam aspoň co já jsem tak se o tom informoval, ty různé farnosti mají tam jako tu hodnost, že třeba z Plánici nebo v Klatovech byl děkan nebo arciděkan. Že? Tak to je takový čestný oslovení pro kněze v určitých farnostech. Takže to je takové to čestné, ale tady ta hierarchie, kterou jste vyzdělil, tak ta je základní. Já třeba zvím, když jsem byl na Železné Rudě, tak v Čachrově působil pan farář Vlk, který to víceméně dotáhl až na kardinála. Máte před sebou, taky můžete mít takovou... Tak pan farář Vlk působil i tady v Žihobcích, blahé paměti. A kdysi jsem byl už s panem biskupem Pavlem a on říkal, můj předchůdce, pan biskup ten a ten, tak já jsem řekl, můj předchůdce, pan kardinál Vlk, takže on byl tady farářem v Žihobcích, tak jsem se takhle povýšil. A to může říct málo, kdo můj předchůdce, pan kardinál Vlk. Pojďme k těm českým krásným Vánocům. Víte, my už jsme tady zmiňovali s paní Chalupkovou v tom jednom večeru, že i technika už dneska ovlivňuje malé děti. Já si pamatuju, když jsem byl kluk, jednak bylo více sněhu a chodili nádherné vánoční pohledy, většinou malované ladou, ale i takové ty třeba noční kostel osvětlené, že jo? Nebo tam různé ty ozdoby. A dneska nepamatuju si v poslední době, že by někdo kromě už opravdu těch starších lidí poslal vánoční pohled. Chodí SMSky. Tak ty já neposílám. Ne, já taky ne, já pohled. Taky ne. Chodí maily, ano. Tak je neposílám. A já posílám... V Železné Rudě ten kostelík je hezký. Spousta lidí si myslí, že je ruského původu. Není to pravda, je to katolický kostel. A oni ho možná před 20-30 lety nafotili úžasně, jenom když svítí ty okna. Takže já jsem koupil asi 200 nebo 300 těch pohledů a ty posílám stále. A teď už mi ty legrácky přešly. Posílal jsem je vždycky tak v září. Šťastné a veselé, jo, svátky vánoční bohatého Ježíška přeje Fanda Strna. PS, kdo rychle přeje, dvakrát přeje. Ano. A dneska mám takový dojem, že jsem předběh dobu, protože jsem byl nedávno v Plzni a tam už hrajou americký koledy a už tam Santa Claus visí na regálu a už tam do mě perou vánoční zboží. To nejsou přece takový ty krásné, typické české Vánoce, církevní s pohodou a s Ježíškem. Tak my jsme se připravili o advent, že tady vánoční koledy zaznívají v obchodech už hodně dlouho před Vánocema, tak takovým obchodům já se vyhýbám, že koledy se zpívají až o Vánocích, aby byla koleda krásná. A pak já si myslím, že si nemusíme nechat vzít Vánoce tady tímhletím stylem života.
že když se dneska v náboženství ptám dětí, co se jim na Vánocích nejvíc líbilo, tak ani ne dárky, že my máme všeho dost, ale děti vždycky oceňují, prožili jsme den se svými rodiči, prožili jsme ho v rodině, v pospolitosti a asi tady je to těžiště Vánoc, který nám asi nikdo nevezme. Ale pokud ty rodiče budou jako, když jedu v té vánoční době, ale ne ve městě, když tam visí dědek s ruksakem na balkoně, ale bohužel i na vesnicích, tak vím, že je demokracie, že si každý tam může dát, co chce, ale to tak je. Ale on mi ten, s prominutím, ten dědek mi jasně připomíná dědu Mráze, když jsme museli tancovat ve škole kolem Jolky. A já někdy mám dojem, že jsou to bráchové. Tak možná, jo. Děda Mráz nevydržel, nepřehlušil Vánoce, tak já myslím, že takhle to dopadne i se Santa Clausem a Ježíšek vyhraje. Kdyby pán Bůh dal, budeme se modlit. A já teďka ještě vám povím, a to popřeju i vám, a píšu. Přeju letos po roce hezké české Vánoce, bez Santa Clause, s Ježíškem pouze. A to píšu, víte, jako, a píšu to už několik let a snad i těm lidem, kteří toho Santa Clause tam na tom balkoně mají, takže že jim dojde. Se náš hovor k závěru, ale ještě vám musím povědět. Já jsem si v roce 67, můj děda byl vynikající varhaník, hrál v Habarticích na varhany a jemu se stalo jednou taková příhoda, protože hrál ještě s dechovkou a hold asi vypil víc, než bylo zdrávo a za těma varhanama usnul. Tak já jsem jednou se přimši svatý a taky to jde. No to víte, to se stane. Že když se zpívali pašije, tak já jsem To je, jsme jenom lidé. A teďka už se mělo zpívat, že jo, já nevím, tisíckrát pozdravujeme tebe. A děda to tam chrupnul, tak takhle do něho ten soused kopnul a říká, strnat hrajte. A on si vůbec neuvědomil, že je v kostele a vyšil tam polku. A teďka to vidíte, jak to tam zase. A když si šel pro honorář, tak pan děkan Weisweit místo koruny mu dal 2 koruny. A tehdy to byly velký peníze. A on říká, jako proč? A on říká, to máte strnat za to, že jsem si dneska tady u voltáře prvně v životě zatancoval. Takže to je radost. Kdo vám, tak nebo do kostela patří. No jistě, tam. Víte, ono jindy, když chodilo více lidí a byli zpěváci, ono dneska se nespívá. Ještě moje rodiče a dědeček s babičkou. Tak se musím zastat, tak tady se opravdu hezky zpívá. Tady to je vidět na těch dětech. Tady je hodně lidí, kteří umí hezky zpívat. To je bezvadný, to je zásluha i těch rodičů učitelů a paní ředitelky, že ty děti takhle krásně zpívají. To je bezvadný. Protože my, když jsme ještě měli soukromé hospodářství, tak na polích se zpívalo. Ale nejenom my, že ten zpěv byl slyšet. Takže to bylo bezvadný. Co vám v poslední době udělalo radost? Co jste prožíval takovou opravdu tu srdečnou radost? A tak možná je to kněžská služba, která dává lidem radost a mě to zpětně těší. Tak to je bezvadný. A v té
My už jsme to tady trochu naznačili, nebo už jsme to naznačili více, v této vánoční době vy, jako ať už osoba civilní, nebo osoba kněžská, byste chtěl udělat radost jak komu a čím? Tak ať lidi hledají to, co dává takovou trvalou radost do života člověka. A takových věcí je hodně. A o Vánocích je to zvláště důležitost rodiny, rodinného života, manželství, což jsou velké hodnoty pro lidský život. A kdo je má, tak našel takovou i plnost života, bych řekl. Já si myslím, že lépe se to ani to naše povídání zakončit nedalo. Já děkuju, milí televizní diváci, i vám, diváci, zde v divadelku v Žilobcích, že jste s námi vydrželi, jak se říká, dokonce a vyslechli i rozumná slova pana faráře Petra Koutského. A my se zase budeme těšit někdy na viděnou a naslyšenou. Takže děkuji. Tento pořad vám přinesl Plzeňský kraj. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.